Ahoj lidi, vítám vás na YouTube channelu Malý Games, já jsem teda malý, tak to je jasně logický. No a po dlouhé době jsem se rozhodl natočit video, protože mám zase čas, tak za to jsem fakt moc rád, že vám můžu udělat nějak tak trochu radost. Doufám, že se mi to video povede, bude to ze hry Metin 2, vím, že to moc lidí třeba nemá rádi, hrajou třeba Vovko nebo Olko. To třeba Vaky možná časem zkusím, ale zatím hrajou takhle Metin. Tohle je server Last World. Je to takový dobrý privát docela, dá se to hrát, je to PvM server. A já si myslím, že je jako fakt dobrý. Neskusíme PvP, já nevím, já ho asi nedám. Sakra, jsem se nenasadil PvP. Tak, zkusíme, já jsem docela... Jo, dá se. Uj, sakra. No prkínka. Já jsem se vám chtěl takhle jako ukázat ten Metin, co hraju. Je to fakt docela dobrý. A chtěl bych ho docela doporučit. Dá se tady hrát. Najdou se tu fakt i dobrý lidi. Já je mám zrovna v cechu a jsem za ně fakt rád. Jsou to dobrý lidi. Jsem za ně fakt rád a pomáhají mi hodně. Počujeme si věci a oni to neukrátnou, fakt super. Pak mám v plánu třeba natočit takhle jako nějaký ten tutoriál ze začátku, jak máte začít nejlíp a tak. Jsou tu katy, uděláte level 50, uděláte si teda nejdřív výbavu, budete k černým orkům a tak. Tohle vám řeknu fakt všechno, až bych udělal ten tutoriál. Myslím si, že by to bylo pro někoho dobrý a dalo by se to udělat. Je to fakt jako dobrý server, nevím, co bych o něm měl říct, je takový rychlejší docela do levelu 90, je to do stovky je to rychlý, pak jdete na mapu od levelu 90, tam to je taky docela rychlý, na levelu do 100, od 120 do levelu 140 je to taky fakt rychlý, no počkejte, kde jsem expil, 120 to je kde, jo, to je takový, taky, ale pomalejší než už na těch menších levelech samozřejmě. A pak nevím, jsem 141 na té další mapě to nedávám. Takže ještě fakt vám to nemůžu říct. Jinak vidíte, že jsem v cechu Crowns Team. Tohle je náš fakt cech, teda můj. Jakoby, podívám se jestli, ne. Teď zrovna ne, spíš sem chodí večer. Jsou starší už taky. Máme i dokonce svůj cechovní web. Takže pak můžu taky dát link, je to nic moc, já vím, ale tak stačí to. Tak takhle by to mohlo být v pohodě. A já vím, že mám taky divný jméno, Dřezona, nevím, prostě mě to napadlo. Taký ruský, já nevím, prostě se mi to páčí, tak. A pak ještě bych mám, která klidně ukázá, já si myslím, že tady ta postava stačí, mám teda PvP. A sakra tady PvP a PvM tady všude příšera, myslím, že už jo, jo, tady mi vyšla prvníka 52%, to jsem fakt jako rád. Já si myslím, že bych vám mohl ukázat toho mentála, kdybyste chtěli, to by šlo, já vám ho teda ukážu, je to level 99 zatím. Ty vado, co na sekunda zbývalo. Dobrý, super. Tak. Lord Malý. Tak, jsme tady. Nemá teda jako šperky, to jsem to vrátil kámošovi, mi půjčil na exp. To asi teprve budu, to budu teprve dělat 100%. Já tady po života můžu použít a už jsem znešený. Hezky. To se mi páčí. Já tady mám vlastně speciální BS-ko. Tady mám ale full PvM. Tady ne. Tady se to špatně točí. Tady jsou hodně vzácný požehy. Takže jako... Ty už by to chtěl 120, už bych chtěl tu Chapel Démonů. A teď se mi moc nechce expit, ani na to nemám tolik času, takže jako fakt ne.
A to je to samý, to je mentál, prostě jsem si chtěl zkusit, zkusím a... 37, tyjo, a sakra. To ne, to nedám. Tady je banka, no. Já si myslím teda, že to je fakt dobrý server, mohl bych ho doporučit. Taková i mety na odreagování, nemusíte hrát ofik nebo ikuru. Já jsem to teda hrával a už mi to stačí tenhle pomalý server, tak si chci odpočinout a udělat nějaký rychlejší. Pak se třeba zase vrátím na Ikuru, kde mám levels 2x100 a taky 94, no, to už moc mě to nebaví. A na Ofiku level 56, takže jako Ofik už asi hrát nebudu, je to fakt zbytečný. Já si myslím, že teda by vám to mohlo stačit, tak a tak super. Já si myslím, že by to mohlo, stačit. Nevím, co bych vám o tomhle metinu mohl jinak říct. Je fakt dobrý. Jo, Ox tady je. Snad každý den od 8. Takže jako super. Já jsem spokojený. Můžu doporučit určitě. Já se teda asi s váma rozloučím. Myslím si, že by to pro dnešek mohlo stačit. A určitě časem zase natočím další video. Máte se na co těšit. Takže zatím, čau!